Doufám, že tohleto video nebudeš dál na ty stránky, prosím. Já bych chtěla říct, že řeč těla je vždycky v souvislosti s člověkem, s jeho osobností. Že jí to pomáhá v té řeči. Pomáhá to v řeči, to znamená, že se na tom objevují gesta. Pak se to musí vrátit, ne stejně, ale víš. Ano. Pak zase předávám tu informaci, pak to zase může klesnout a pak je vyvrcholení. Ano. Nižší, že jo, v té mimické části jsou ty oči, zejména u někoho ústa, jo, víc upozorně tady na tuhle tu část. Tady jsou oči, co nám těma očima teda povídá. Ta spodní část moc tolik nekomunikuje, nikdo víc, jo, nikdo se tam prostě, jak říká Lenka, a to mám strašně široký tam, Základní je, aby ten člověk, který stane před tou kamerou, aby fakt jednal v souladu s tím, co říká. To znamená, nevolil si žádné role, nesnažil se nějakým způsobem podbízet, aby opravdu tam byla naprostá ta přirozenost a aby myslel víc na ten obsah, než na to, jak zrovna aktuálně vypadá. Milí posluchači, já vás dneska vítám na dnešním semináři, kde se budeme věnovat mezilidským a sociálním vazbám na pracovišti. Takže co se děje na kurzu? V aplauzu konkrétně a v části nonverbální komunikace je projev, autonomní projev na kameru. To znamená tak, aby ten moderátor a jeho gestika, mimika, postoj a vlastně celkové působení působilo věrohodně, důvěryhodně a aby ten člověk byl jaksi s tím v pohodě. To znamená, že to sdělení bylo v souladu s tím, jak přemýšlí, co chce předat a tak dále. Nebo nalezl řešení svých potíží nebo plánování svých cílů sám. Kouč je tam vlastně tím odborníkem na vedení toho rozhovoru, dává hlavně otázky. Druhé osoby či více osob. Potkal jsem v životě manipulátora, který je v podstatě zrodem manipulace, není určitě žádnou legrací. Naučila jsem se, nebo pochopila jsem, jak vypadám na kameře, co je dobrý a co není dobrý, s tím verbální i neverbální komunikace. Protože tady jsem si nějaký cíl a smysl vymyslela, tak mi pak bylo krásně vysvětleno, že ten cíl a smysl v podstatě nikoho tolik nemusí zajímat, takže ho ještě víc jako cílit na diváky. Mezi teorií a praxí je velký rozdíl a my jsme dneska měli možnost si vyzkoušet obojí. Já bych byla moc ráda, kdybychom ten rozhovor nenahrávali. Aha. Ve stylu, že já si tady budu hrát na moderátorku a ty, že si budeš hrát teda na showmana, tak máme, kolik máme ještě času. Ale teďka to mě opravdu zajímalo. Nějaký takový tvoje jako životní poselství? Zvonalo, ten den je skvělý, protože je to přesně to téma, který mě baví a kamera mi nevadí naopak. Se v tom vyžívám a považuji to jako za super den.